Vašiček, řádný příspěvek k tomuto bodu, prosím. Ano, Robert Vašiček, klub SPD Praha 11, pejskaři a iniciativa řešení Prahu 11. Jde tam o to, že ten rozpočet je portálně, respektive ta zpráva o plnění hospodaření, ta je portálně zpracovaná, ale jak už tady mý předřečníci zmínili, problém je neustále s ekonomikou zahrá Babov, a samozřejmě ten máme výpadek tím, že se představuje objekt Sandra. U zahrad Opatov je prostě dlouhodobě špatně zvolená koncepce. My se s toho udělali vlastně komerční objekt, my se s toho udělali, že se bude vlastně splácet ta koupě, ale když se podíváte pořádně do rozhodnutí rady ještě z té doby, když byl starostou Dalibor Lenský, tak to vůbec nebyla přece koncepce, která to měla být. Ta budova se nekupovala jako komerční. Ta budova se kupovala ve veřejném zájmu, a ten veřejný zájem mělo být ubytování, zejména pro rodiny s více dětmi. To si pamatuju na ten argument, protože jsem to v té době sledoval. A vím, že jeden z argumentů byl ten, že když máte 3, 4, 5 dětí, tak nemáte kde bydlet. Takže znovu upozorňuji, tady byly prostě utraceny veřejné peníze na budovu s nějakým úmyslem. A vy dneska, vám je úplně dneska jedno, kdo tam přijde, v té budově může bydlet kdokoliv. Když budu mít dost peněz, tak si tam ubytuju koho chci, ale tam by správně měli bydlet lidi s domovským právem na Praze 11, nebo ti, co tady prostě jsou 10 let minimálně a mělo by to být pro ty rodiny s několika dětma. A teď jsme se zrovna s kolegou na to dívali, když se podíváte na stránky městské majetkové, ty nájmy jsou prostě katastrofální. Jako ukažte mi tady jednu jedinou rodinu na Praze 11, která dá 27 000 korun za byt nebo za takovou garzonku, za takový plivanec, co tam je, tak 12 000, 15 000, 17 000, 21 000, prostě ty částky jsou moc vysoký. To mělo být dotovaný bydlení. V případě se domluvit, přece nemáte problém to vyřídit s úřadem práce, případně se sociálním odborem. Bude to jako veřejná služba, proto se ten objekt kupoval. Zeptejte se tady, až to bude pan Lenský, zeptejte se prostě všech pamětníků, kteří toho byli. A ten objekt je vlastně dneska zneužíván jakýmsi komerčním účelům, které ještě k tomu nejsou úspěšné. Jo, protože ty lidi, kteří tam jsou, nesplnilo tu definici vícečetní rodiny s původem na Praze 11. To znamená, že vlastně svým způsobem je ten objekt zneužívaný. Jo, protože ty peníze byly z veřejného rozpočtu Prahy 11. To nebylo koupení ze soukromí peníze, to nebylo koupení z peněz, co by se vydělala jihoměstská majetková. Jestli si pamatujete, ten objekt se koupil za peníze, které byly získány v privatizaci bytovního fondu. To znamená, byly koupeny tím vlastně, ty peníze byly vytvořeny ze vzduchu, protože pokud si pamatujete, tak OPVH převedlo byty, ty byty se potom dali do správy městské části Prahy 11 a vy jste je zmonetizovali, nebo respektive vaši předchůdci je zmonetizovali a koupili za to zahrady Opatov. Takže by to zase mělo prostě s dotovaným bydlením, s dotovaným nájemy sloužit pro tyto účely. Takže já tu mám tuto připomínku, že zahrady Opatov by měly být výjimatý z komerčního nájmu, ale měly by prostě sloužit vícečetným rodinám, které mají domovské právo, nebo respektive jsou třeba aspoň jeden z rodičů 10 let s trvaným bydlištěm na Praze 11. Těch 10 let je velmi důležitý, protože my tady nebudeme ubytovávat celou republiku. Ty zahrady Opatov mají sloužit našim lidem a my jsme tady pro ně a zvolené nás naši lidi. A to je prostě našich 70 000 voličů, kterým my tady musíme sloužit a těm musí sloužit i ten objekt. Takže to by měl jako připomínku. Nemám připomínku vůči tomu té zprávě, tak jak je provedena. To je naprosto v pořádku, ale mám připomínku vůči využití, respektive já bych řekl zneužití budovy zahrady Opatov k jakýmsi komerčním účelům. To prostě tak nemůže být. Zahrady Opatov nikdy komerční nebudou, nikdy se vám nevyplatí, a to tady říkám jako prorockou věc, prostě nikdy tam nedosáhnete nějakého většího komerčního úspěchu. Zkuste si propočítat, za kolik se zaplatí ta kupní cena. Ano, jeden argument tady říkal bývalý starosta Vinský, říkal ano, v čase prostě jsem zhodnotil tu koupě, protože tehdy to stálo několik milionů, dneska to stojí o dost milionů víc, protože cena nemovitostí stoupá. Ale pořád ten původní účel musí být zachovaný jednou a provždy. Bydlení pro rodiny s více dětma, vícečetné rodiny, a těm to má sloužit a tato veřejná služba je porušována, takže tuto připomínku a tuto výtku vůči této zprávě mám. Děkuju. Děkuji, panko starší, přistoji do řádné diskuze. Já vážu své příslušení.
na tím, co řekl pan Vašiček tady naposledy. Ano, koupě zahrad Opatov jako taková, pokud se na ní budeme dívat z komerčního hlediska, určitě vyšla, ale zase hned vedle máme velký propadák Sandru, do které se bude muset investovat asi 500, 600, 700 milionů a bude to pořád ubytovna pro stavební dělníky, takže jako víceméně jedna věc se podařila, druhá ne, a třetí věc bazén, tak o tom snad ani nemá cenu mluvit, všichni víme, jak se ta investice podařila. Ale chci vrátit panu Štelerovi, který tady mluvil o tom, jak se hospodaří s městským majetkem, a to je právě ten zásadní důvod, že se s ním hospodaří velice špatně, že městská část hledá další možné zdroje financí. A co je úplně nejlepší, když pominu obrátit se na magistrát, který teď bude mít sám finanční problémy, takže to asi nebude fungovat, no tak máme tady přece občany Prahy 11. Tak se na ně obrátíme s tím, že jim zvýšíme daň z nemovitostí na dvakrát, na dvojnásobek a dostaneme do pokladny 30 milionů. A s těma si tady budeme nakládat, budeme z těch 30 milionů dál hradit ty politické trafiky a poradenské smlouvy s přízněným osobám nebo dokonce zastupitelům. Uděláme si tady placené trafiky ve výborech, komisích a podobně. Takže to je systém hospodaření současné rady a je to opravdu, když budu velice mírný pláči, chtěl jsem použít jiné, mnohem silnější sdělení. A takovou další ukázkou třeba, jak městská část hospodaří, je Varna v základní škole Pošebného náměstí. Varna se rekonstruuje na kapacitu 1200 obědů, přičemž škola má polovinu a nikdy víc mít nebude, tedy pokud betonáři, pan Sedeke a spol, nám tam nenaordinují dalších 10 000 bytů, ale dělá se rekonstrukce na 1200 obědů, které škola nemůže využít a tak dále a tak dále. A končí to tím, že se Varna, do které se dalo 60 milionů z veřejných peněz, pronajme za 200 000 soukromému subjektu, který tam dál, který s tímto majetkem podniká, má z toho prostě nějaké své zisky a městská část mlčí, dokonce když jsme se o tomhle tom dověděli a ptali jsme se, tak o tom mnozí, jak z rady, tak z úřadu, ani vůbec nevěděli. Takže to je další ukázka toho jak to tady jako absolutně nefunguje a jak vlastně rada, která nechává majetek městské části na pospas, tak ty peníze chce vybrat od lidí. A já se možná ještě vrátím do blízké minulosti a ona je to vlastně i současnost, protože tady jako další bod máme ukončení prodeje bytu městské části, což je hrozně, hrozně hezký bod, protože vlastně se tady říká, že si potřebujeme udržet majetek v podobě bytu, aby jsme s nimi nějakým způsobem mohli nakládat. Těch bytů, s kterými nemůžeme nakládat, je několik strašně málo set. A proto zrušíme to, že oprávnění nájemníci, kteří si chtějí byty koupit, tak je necháme být. Bohužel s tím majetkem městská část jako nedovede nakládat, ty byty jsou v rozptýleném vlastnictví SVJček a podobně. A nedává to vůbec žádný smysl, a nedává to smysl hlavně proto, že za předminulého období se prodalo 3000 bytů posledních privatizací a ty peníze se prostě vyházely. Takže na jednu stranu jsme měla městská část 1,5 miliardy k dispozici z prodeje bytu a na druhé straně teď žijíme občany a vytahujeme jim z peněženek 30 milionů za daň z nemovitostí. Připadá mi to nemravné, nechutné, navíc to rozhodnutí udělala někde v naradě v kuchyňce, nechtěla až do dneška tedy o tom mluvit, já jsem rád, že se o tom bude mluvit dál a jsem zvědavý, jak se k tomu rada postaví, protože většina velkých městských částí v Praze použila jako druhý koeficient koeficientu 2, koeficient 2,5, to znamená, že většina městských částí v Praze daň z nemovitostí nebude zvyšovat. A Praha 11 patří k těm několika málo, kteří tu daň zvyšovat budou. Tak, děkuji. Technická kolegyně Kuhlová, prosím.
Pane senátore, Bárdana Tušeného náměstí se probíhala na finančním výboru, kterého jste byl účasten, tak prosím, informujte pravdivě. Děkuji. Tak děkuji, do řádné diskuze, pan Štěler po druhé. Štěler, hnutí pro Prahu 11. Já velmi děkuji probravšistnímu se panu Jiravovi za jeho reakci. Jen bych chtěl se vyplnit jeho výrok. Jestli se nemýlím, tak v tehdejší naší radě jste vy a Stopkou měli většinu. V představenstvu jeho městské majetkové jste vy s Stopkou měli většinu. Takže nezbývá než říct, že vy jste si tam dosadili ředitele jeho městské majetkové, který tam fungoval tuším 4 nebo 4,5 roku. Teď jste si tam vyměnili nového ředitele. Měli jste tam náměstka pro bytové a nebytové prostory inženýra Kováče, takže odešli za nějakého mého působení dva tuší nebo tři zaměstnanci. Jeden, jestli se nemýlím, byl z dobře známých trafikantů z dob minulého vedení nebo předminulého vedení radnice a jeden dokonce byl podplukovníkem a starali se o zelení. No, tak ty lidi po vlídném pohovoru s paní doktorkou odešli, nikoho jsme nevyhodili, oni šli sami a dobrovolně. Jestli se nemýlím, tak za pana Kováče odcházelo mnoho a mnoho techniků, paní účetní, ale hlavně se ztrácelo portfolio zákazníků, kteří přicházeli ke konkurenčním správním firmám, mimo jiné jednoho bývalého zastupitele. Takže k tomu jsem neviděl žádné nové akvizice v té oblasti bytových a nebytových prostor. Takže, pane Jiravo, tak jak vy jste vládli v jeho městské majetkové minimálně v oblasti bytových a nebytových prostor, tak to bylo určitě skvělé vládnutí. Nezbývá než říct, že odešlo několik SVJček ze správy této firmy a žádné nové akvizice nebyly. Takže potom se snižují zisky z firmy, která je zcela vlastněna městskou částí a nezbývá, než si tohle to říct a popovídat si o tom, ale vy to nechcete slyšet, vy nám budete vyčítat, že kvůli nám, my jsme to rozvrátili a odešli dva zaměstnanci, tak si spočítejte za Kováče, kolik odešlo techniků. A nebyly to dva, ale byly asi 6 nebo 7 a střídali se tam a vždycky, když poznali, jak ano, prostřednictvím vašeho představitele tam vládne na těch nebytech, tak zase přešli a zase chodili, odcházeli ke konkurenčním firmám, protože to lidi něco uměli a vy jste je jako ano nedokázali udržet. Děkuju. Děkuji, technická, pan postarší, prosím. Technická věc nás směrem k paní radní Vyhrajové. Věc byla probrána na finančním výboru, aby ani by tam padly jakákoliv čísla. Takže já tímto chci požádat paní radní o ekonomickou studii výhodnosti pronájmu varny z Vyšepošetného firmě Ecolandia. Prosil bych to do zápisu, aby tento požadavek padl a jsem velice zvědavý na ta čísla, která dostanu. Děkuji. Tak já navrhuji, abyste to dal, tak jak se to má dávat, jste zastupitel, čili v podmětech zastupitelů písemně paní Uhelová, tím pádem potom bude zavázána na to v řádné lhůtě reagovat. Děkuji. Do řádné diskuze paní Šerfová. Šerfová, ano. Já bych chtěla reagovat na pana Kose staršího, který tady neustále říká, jak jsme všichni neschopní, jak prostě jako se nic nedaří, tak já bych jenom chtěla říct, že některé věci se i daří. Například to, co se vám za roky nepodařilo, to znamená domluvit se nějak rozumně z restituenty, tak nám se to podařilo už za 4 měsíce. Takže jenom bych vám chtěla říct, že ve spolupráci s panem kolegou Stárkem jsme městské části za letošní rok ušetřili 9 milionů 846 tisíc. A je to z toho důvodu, že vy jste se s restituentama jenom soudili. Vy jste s nima nenašli žádnou cestu rozumnou. My jsme se s nima domluvili a domluvili jsme se tak, aby to bylo výhodné jak pro ně, tak i pro městskou část. Takže my jsme si pokryli smlouvama veškerá veřejná prostranství a různé věci, které naši občané využívali. Takže to jenom proto, abyste si nemysleli, že tady všichni jenom děláme samé nesprostené věci. Děkuji, technická, pan Štěler. Štěler, hnutí pro Prahu 11.
Víte, paní Šorfová, když my jsme na té radnici byli, tak první starostí bylo uzavření právě těchto smluv a byly uzavřeny. Když jsme pak odešli z radnice, tak začali, nebo byli jsme odejti z radnice, tak začaly ty spory a souzení, které vy jste zase po někom musela napravovat. A jestli se nemýlím, tak je to potom kdo ve radnici a to byl váš radnický kolega, jakýsi Jeraba. Tak, žádná diskuze, pan Vašiček, prosím. Herbert Vašiček, klub SPD Praha 11, pejskaři a iniciativa řeší Praha 11. My kritizujeme opravdu ty nekoncepčnosti, které se týkají například Zahra Kopatov nebo objektu Sandra Opatov, objektu Sandra, kde po rozhovorech s občany, kteří samozřejmě není pravda, že by se už uspokojili a že by byli v klidu a že by si říkali, dobře, ten objekt bude v pořádku, kde to tam nebude. Ne, oni chtějí slyšet opravdu, jaká bude skladba, chtějí to dopředu vědět a chtějí mít jasný důkaz toho, že tam nebudou žádné živly, že tam nebudou sjednocovat sociálové z celé Prahy a celé republiky. A to se prostě dá zajistit jenom tím, že tam uděláme jasnou stopku, že to bude třeba startovací bydlení pro mladé rodiny z dětma, kde bude stačit, bude potřeba, aby ti mladí milence nebo ti mladí očekávající rodiče, tak že budou mít potvrzeno, že tam ty obec je, že budou mít potvrzeno, že mají vzdělání, nebo se vzdělávají případně, že chodí do zaměstnání, aspoň jeden z nich. A tímto způsobem my zajistíme, že tam budou lidé, kteří budou přínosem pro budoucí generace a pokolení na Praze 11. Tento koncepční přístup k investicím na Praze 11 tady prostě chybí. My vždycky vidíme jenom takovou tu linii a já to sednu na té radě, že vy se opravdu snažíte, a musím vás to popávat, že se snažíte, aby se jednotlivý majetek monetizoval, ať už se jedná o zahrady Opatov nebo budoucí Sandra, ať už se jedná o jakýkoliv další majetek. Jenže ta monetizace asi není úplně hlavním cílem činnosti samosprávy, respektive úřadu městské části Praha 11, protože předmětem činnosti rady a úřadu městské části Praha 11 je služba občanům, takže to pokaždé nemusí být úplně komerční rodinko, nemusíte mít vždycky pozitivní hodnoty na hráči dál, nemusíte být pozitivní rovině, jak to říct, nemusíte vydělávat na těch občanech. A tak bych to asi správně řekl. Vy byste měli vlastně na těch občanech prodělávat, protože do nich máte investovat. A když jsme se tady bavili, a to souvisí právě s tou zprávou o plnění hospodaření, když jsme se tady bavili třeba o tom, že se bude navyšovat nebo zdvojnásobovat daň z nemovitosti, daň z nemovitých věcí na území městské části Praha 11, což jste rozhodli jako rada a koaliční zastupitelé, no tak ale my neslyšíme jako to B, slyšíme jenom A, zvýšíme na ně, ale neslyšíme B, že byste řekli A zvýšíme pouze za předpokladu, že teďka z toho pořídíme A, B, C, D, nová parkovací místa. Teď vám vezmeme víc peněz, ale před baráky najdete 5 nových parkovacích míst. Teď vám zvedeme do věc nemovitosti, ale dostanete nové lesoparky, nové lavičky, postaráme se o vás. Neslyšíme, že byste těm lidem dávali ty veřejné záchodky, že by tady bylo to příhřiště a tak dále a tak dále. Takže my jenom vždycky slyšíme, jestli berete víc a víc peněz, sledujeme, že tam se snažíte, aby to fungovalo dobře, aby tam ta monetizace probíhala, ale už neslyšíme, že byste zpětně investovali do těch občanů. A když jo, tak jsou to projekty, které jsou na vodě, nebo jsou to projekty, a teď je nechci nějakým způsobem snižovat, jo, ale jsou to kulturní projekty typu budeme si rozumět s cizinci a učíme se zahraniční jazyk a tak dále. To je sice všechno hezké, ale ta samospráva tady není čistě jenom kabaret, abyste zabavili těch pár lidí, kteří mají rádi kulturu, ale ta samospráva má především fungovat tak, aby těm lidem se neustále zvyšovala kvalita bydlení. No a my tady pozorujeme, že na Praze 11 je i bohatý kulturní život, že máme kulturnější město, to je všechno perfektní, ale ta kvalita bydlení a ta kvalita života se neustále snižuje. A uvádím jako nejčastější právě to parkování, za další tady uvádím hrozí nám AP, dneska jste odmítli pod zastřešení dálnice D1. Připomínám, že ve chvíli, kdy se postaví zástavba v ulici na Jelenách, nebo respektive v lokalitě na Jelenách, tak vytvoříte krásnou ozvučnici, která vrhne veškerý hluk na Starý Krov a na Jižní město 1, takže ty lidi už se nevyspějí.
bude čekat nejedna bezesná noc, plná kamionového hluku. A to prostě vy ale musíte o tom přemýšlet a uvažovat. A ne to šmáhat prostě odmítnout a jenom si řešit zprávy o plnění hospodaření, má dát i dál. To přece není o tom má dát i dál, to je o té veřejné službě. Takže tohle mi zkrátka chybí nějaká koncepčnost rady a chybí mi, že byste víc těm lidem vyšel vstříc. Děkuju. Děkuji, paní Soukupová, do řádné diskuze, prosím. Katka Soukupová, já musím zareagovat na slova pana Vašička. Chtěla bych jenom připomenout, že jeho návrhy na pronajímání bytového fondu městské části Praha 11 klientům, kteří mají nějakou sociální zátěž, se musí řídit metodikou, která k tomu vznikla pod ministerstvem vnitra. Takže není možné rozhodovat na základě nějakých těhotenství a tak dále. To by bylo zcela jistě považováno za nějaký segregační přístup. A v těch moderních metodách pro najímání bytového fondu obecních bytů se tím klíčovým principem, který zabraňuje nějakým potížím, se za ten princip vždycky považuje intenzivní sociální práce. A to je i něco, čím se městská část chce do budoucna řídit, tak jenom prostě zásadním způsobem musím odmítnout to, aby se tady objevovaly nějaké návrhy na nějaké segregované posuzování lidí podle nějakého jejich vzdělání a vlastnosti. Je to v rozporu s tou metodikou ministerstva vnitra. Tak, pane Vašičku, do řádné diskuze ještě nemůžete, technická zájmu na paní zastupitelku. Přesnit nebo opravit? Opravit jedna z toho, protože pakliže zvýhodníme ženy, které mají nastávající těhotenství, tak se jedná o pozitivní segregaci nebo pozitivní diskriminaci, takže to v žádném případě nemůžeme považovat tak, že takže se chováme diskriminačně vůči zbytku populace, to je snad jasné, že žena, která má těhotenství, tak by měla být zvýhodněna. A co se týče té segregace na základě toho, že aspoň jeden z rodičů pracuje, to tak to je snad úplně jasné, že máme pomáhat v té společnosti těm, kteří mají ten důležitý náčí. Zvolte se, tam to jsme dobrací spěchy. Technická paní Malá, prosím, ukresále. Já mám technickou, tady bylo řečeno, že pan Vašiček už nemůže vystoupit. A kdybychom vystoupení schválili, tak samozřejmě může, takže... Ano, to se přiznávám, samozřejmě, pokud bychom to schválili, tak by mohl vystoupit dál. Ano. Pane Vašičku, chcete požádat o procedurální hlasování o vašem dalším vystoupení? Ano. Tak, prosím, procedurální hlasování o tom, jestli pan Vašiček k tomuto bodu po třetí budeme hlasovat teď. Hlasování číslo 48, pro 14, proti 7, zdrželo se 0, nehlasovalo 15. Tento procedurální návrh nebyl schválen. Uzavírám diskuzi, protože do ní nikdo není přihlášen. Prosím o případné závěrečné slovo předkladatele. Děkuji za slovo. Já bych jenom požádal plénum, to znamená zastupitelstvo naší městské části, aby danou zprávu schválil, to znamená ve formě bereme na vědomí. Děkuji. Tak děkuji, prosím, návrhový výbor. Návrhový výbor neobdržel žádné protinávrhy, takže budeme hlasovat zase o usnesení, tak jako předložila rada. Tak, všichni víme, o čem jdeme hlasovat, prosím, pojďme hlasovat teď. Hlasování číslo 49, pro 25, proti 1, zdrželo se 8, hlasovalo 2, usnesení bylo přijato. Nyní vyhlašuji hodinovou pauzu na oběd, čili se sejdeme opět přesně za 60 minut, 14:15.